Naposledy hlavní ranku se vám velice líbilo, takže dneska se podíváme na druhý díl už poučený z chyb, okoukený jak hrajou určitý Ela, určitě všechno uhádnu správně, jelikož jsem si profesionál, takže by to mělo být jednoduché, nebo ne? Nemám na to, každopádně pokud se vám to bude líbit, zapomeňte nechat like, po 500 lajků, udělám pokračování opět, nebudu zdržovat, první klip, plentíme z Reynona, Splitu, dobře, ok, Crozer byli jsme dobrý, rychlej, rychle vezme bombíska, plentí za Reynu, 1v3, jeden kill, pěkně, sice crouch, ale v pohodě. Pěkný. Jo. Začínáme dneska tady z Vostra, Co tady na ní vyskočilo? Opatrně, tady s těma doporučená videa. To je mrtvá jednička taková, no, to je jasný, já to poznám do chlapy, to je jasný. Určitě všechno uhádnu správně. Nebyl to gold. Nevěř mi, to byl gold, to byl smurf v goldu, ne. What? Next clip. Tak, Deadlock, Haven, ne Deadlock, Killjoy. Tak tohle to vypadá na gold. Už to je klipnutý. OK, takže Breach není, kam se kouká, Yoru, to byl klon. Tady Yoru vyslala hrozitánský, všichni na ně vypnuli, to je silver, kam to není silver a tam to byl gold, tak nevím, co je špatně. No tohle je bronz, byl jsem jednu jedničku od toho, OK. Musím se rozehrát. Brimstone tady. Run and gun, v pořádku. Hodně lucky headshot, WTF. Ale Kory tady běží ten chlap, Crozer bys měl dost divnej. Jak vidím, jsem úplně unaver. OK. Na toho posledního i. OK, missnul smoke. Vysprejoval ptíško. A tady ty doporučení vědět hodně zvláštní, to nebudu lhát. Tohle je tak platinum jedna, bro. A tohle je Immortal. Takže tam to byl gold, tohle je Immortal. To asi ne. Dobře, tak poradčím další hry na split, tentokrát to trefím, ale okej, 1v5 mimochodem. 1v5 na pistolky, všichni chodí po jednom. Špatně hozený flash od Phoenixe. A ten týpek se jebe normálně a umí bany hopovat. Kolik jeho ranku se umí bany hopovat, chat. Je hezky na timing píknu, to tohle je nějaký smurf. Chci jsem tohle nějaký smurf v low elu. Jump píkuje docela v pohodě. Hejbe se docela v pohodě. A lowkey trolí je ta rejska prostě lost. Ok, tohle je ascendant, ne? Tohle je ascendant. Zase gold. Takže Rainy v goldu, kamaráde, jsou normálně immortalové, anebo prostě v goldu se dělají takyhle brikule. Co to má znamenat? Kvalita teda jakoby dvoupixelová, to se omlouvám. Je první kill, chup, spray. V pořádku. Zatím na většině těch klipů jsou vždycky smokesy proti ním, tohle je 2v5, už jako 2v4. 1v4, to nemůže vyhrát, ne, pokud to je rovnou. OK, solo peak od sečky, vyfnutí, další vyfnutí. Lidi tak troubujou, to je extrém. To je fakt hnus. Tohle je jen takhle divnej. Dneska je to insta peak, ne? Tohle je platinum 1. Tohle je platinum 1 jako. Byl to diamant, ale nebyl jsem daleko od toho, nice. Ale lidi typovali víc gold u tohohle. Myslím, že je to úplně strašně random, teda, ale třeba se v tom dá vyskillit. Hezká kvalita, to cením. No, takže Brimstone na Lotusu, to už taky samou o sobě jakoby otázka. Spamuje tady ty smoky, ale v pohodě. To zní jak Čech nějaký. Tam mluví na něj. Fujky. Brimstone ultina do stromu. To je pravda strong, to je pravda silně ta ultina. To už chápu, proč to hraje. Mohl někdy zkusit. A ty chlapy proti němu jsou trochu ztracení. Ale bylo hezky zahraný. Tohle byla jaký platina? To bylo hezky zahraný. Ano, 100% úspěšnost u tohoto klipu. Tak mám tady třetí stránku na hraní těch ranků. Tu těch dvou stránkách jsem byl jako průměrně úspěšný, to je první, to je druhý, už jsem byl úplně ve středu. A teďko, či říkám, že ohádnu 4 z 5 klipů. 1, 2, 3, 1. Tady Jirka král na Jorovi. Okay, první kill v podatku. Ok, to je takový sprejček, takový kraučíky, sprejčky. Proti němu se hebu trochu jak čulí, no, jakoby... Dobře, co tady udělá s tou sejčkou? Sejčka je extrémně lost, co tohle mělo být, protože jako běží s nožem zádama od Yoru ultin, když to vidí, že se na ně kouká. Platinum max. Diamant. Joj.
Poslal jsem jeden bot, Smokey se to jmenuje. To je 2-1, ale... Jako poslal tohoto klipu, co je za rank. Jo, tak tohle mám... Z tohle mám poznat, co to je za rank. To budu muset zapojit úplně všechny smysly, takže... Viper Wall hodil normální, minimapu má špatně nastavenou, a to je normální v Radiantu, actually sometimes, skoro zjarkej divnej. Tak ukaž mi tabulátor. Neukáže mi tabulátor, bych viděl, co tam je za agenty. Takže ani nevím, co je za agenty v té hře, jestli tam mají smoky, nebo co to je. Tak tohle nemůžu potom vůbec nic, no, podle toho, jak se hebe, ukáž. Koukáte divně na zem. Skoro se nemůže najít. Přijde, můžu ten klip je insane, to je gold. To je gold. Silver, no, byl jsem jeden off. OK. Tu máme Marshall Killjoy. O. Oh. Má schovanou minimapu. OK, jsem mu line upnuli. BRS, uvidí hlavičku. Nejsem si jistý, jestli uvidí hlavičku. Ale jeho to ani nezajímalo. Uj, tohle bylo nice shot. Protože týpek ale spectate svého týpka za ním jeho klip, koukajte ten má spectate. Koukáme na klip někoho jiného úplně, ale tak to jsou malý věci, bro. Kdy první byl divný, a to ty poslední dvě byly fajn, tohle bych dal třeba Diamond. Ty poslední dvě byly dobrý, ty hlavy. A je to Silver, tak Scout Silver je prostě different. No, konečně tady nějaký, tady vidíte, proti mě jsou žádný smoky, tohle je instantně low elo, tohle je instantně jakoby třeba gold. Hned teď vím, že to je gold, protože animáci nemají smoky. Spike down mid. Tak sleduj, jak hraje gold s operátorem. OK. Phoenix proti němu neumí ani chodit, je mi líto. To není tím rankem za tím Phoenixem, OK, flash taky úplně. OK. To by mohl být Silver, actually. Tak já poznám, že to je midlinku ten step. To by reálně mohl být Silver, jako zatím crosshair placement, enemát k němu, proč má to, jak to udělat, to má bílý, když by střelil po tom. Je to někoho zabije, má to bílý. To je to sám. Tohle je určitě Silver, nic víc než Silver. Jaj, byl to Silver, true guess, jo. A poslední tam taky úplně na 100%, bro. Ukáž? Co to má za crosshair, jsem mu tam lítá sem a tam. Je 3v3. On mu přeportil tu vajru, teďko umře ta sova na to, koukej. Teďko sova mu umře kvůli... mu tam přeskočilo hezky. Mu tam hezky přeskočilo, ukáž ještě jednou. Juuuuj. A nevím, co bych z toho jako typl, co je za rank. Třeba platina nebo diamond, vyšší platina. Byl to bronz, okej. Okej, nemůžu skončit takhle mimo zkoušce, zkusíme tady ještě jednou jetclipy. Stará četka ještě před nerfem, ne. Takže vlastně furt stejná. To má 100 FPS na levo, co vydělám, má 100 FPS. To nemůže být vysoký elo, což má FPS, kam se dostanete na... No, dostanete ale hůř. Na vysoký elo. Tam kouká ten chlap. On spasa prakase, ví za to. Rozumím, risotto. Juj. Reaction time a... Ten poslední byl pěkný, ale zbytek byl hodně divný a ten spray jako, a přijde mu zase incendi, že tohle to dal, tohle je silver, to je taky silver, bro. Gold. Tak jo, poslední šance. Ukáž Reina. Nice shot. Jsem line upnul ještě. To jsou hodně nice shoty, a ještě doženu stun. Tohle je smurf, tohle musí být immortal. Pokud tohle je něco jiného než immortal, tak už nerozumím ničemu. Tohle musí být immortal. Ten týpek smurfí, jakoby, a je immortal, ale smurfí třeba někde v Diamondu, ne? Ascendant, OK. Nebyl jsem daleko, dostal jsem jeden bodík, za to bylo o jedno vedle. Já myslím, že jsem byl tentokrát úspěšnější než v minulém videu. Jak se z toho dá naučit, takže pokud byste chtěli vidět, jak se tady v tom ještě víc jakoby, ustanovím, ulehčím, budu na streamu to zkoušet a tak dále, bude třetí díl pokračování. Kdyby se pokračovat, když se nepodle nechat like, jak jsem řekl, bude 500 lajků, uděláme další zase za nějakou dobu. Pokud se vám bylo, nechcete, aby vám utekli další, nebo nechat tak až odběr, pokud jste nový. Sdílel všem kamarádům, pokud oni by to zvládli ohádnout líp. Když jsem vám nechal jako čas, abyste mohli taky sami se jako udělat obrázek, ani bych cokoliv řekl, doufám. A jo, bude všechno pro dnešek, tady máte ještě další videjka, super videjka, určitě tady máte naházený. Já letím, vidíme se ještě na streamu nebo dalšího videa a zatím, good luck do rankedu, čusan!